Melouny jsou melouky. Ne, melouny. Tutaj za on dělá melouchy. Aha, prdé. Když je to mrtvý to malo. To hlíno. Takhle, možná tam poměru. No, jsem to asi položil. Nekecej, vole, to aj kýchám něčem, čím to je? To už je tam nechutá. To tam nejde plyn do píči. Nepůjdem dál radši, jako nevím, no. Chudák můj špioný, ještě to nevím. To poznáš, ale. Protože tam se dává trubka, písek a folie totiž potom. Hele, to poznáš. Já vím, musím pak tady tak nebo... Nebo teda většinou se tam dává folie, ale... No, sakra. Můžem dělat kabel. Ale Mareš! Mám se vás zeptat, kde je tady ten plyn? Hej, jestli tady nějaký... Jestli mám zeptat, kde je tady ten plyn? Jestli tady je ten plyn. Tady ten plyn. No, já nevím. A už jsme do něčeho kopli. Nějakého drátu. On Bareš to tady kopal, ten plyn. Tak musí vědět, kde to je. Ty vole, to překop. No. Ne, ten je uštípaj sám od sebe. Sám od sebe jsou... Když se podívej! Prdě, vole! Tady zatáhni. No, to je Já jsem určitě na falešné, vidíš. Ale tam by to nedáme, tam budeš sekat, vole. mohl být hotovo. Ale a kde je ten plyn? Můžete jenom mají kopat? No tadyhle jsi to viděl, ne, přeci. Tady byla ta hadice. To jsi se nevšim. Takže někde tady je, jo? Někde, tam bude. Ale jak hluboko? Tam dává folie, ne? Nebo nedává folie. Tak ty jsi prd, tak mi to řekni, ne? Ty jsi tady kopal, ty to kolem mě kopal, víš to si kde? Nevím, ale jsem zapomněl. To máš na pamatováka teda. Tam, no. To abys to tady vykopal znovu, jakší. Hlavně ho nepřekopí. Ještě mi už tam nikdy kopat nebudou, takže. Já určitě nelopat, je takovýho návozu, že to tyhle jsme kopali o půl. Tady, někde mezi, no, tady nebude. Taky je cihly, tyhle ujetí. Takže nesmím vybrať kopat si krumpáče, válce. Hašky, ne? Všechno myslím. Ale, takže tam jako nesmím kopat krumpáče, No to určitě ne. tak to seš asi ty vole kinkne. To už mu tady do Tak toho. kopám tam a mezi tím to vyberu opatou. Ty vole, to byl... No poznáš, až narazíš na to. Tak budeš kopat v podstatě štáme, jo, takovou štajku. Je nějakou chytrou kaši, ne, ty vole. Tak je tak logický, že trubka není na to, aby se to kopat, že jo? Já si logicky, že chceš něco vykopat, tak... Tak to vykopej tamhle, hele. Tam nic nevede. To je logické, ne? Když budeš kopat tamhle, tam nevím, co nerazí. Ale ty schody nevím, jak to tam tak povedou. Nějaký točený bych tam dal. Základ, jo, tady má být. No. Ale děláme tak 80. Příklí. Nebo ne příkry, ale takový jako to. To bylo hrozný. To já nemůže. Hej, co to je za mentála? Když to máš nižší, si stupně. Super, ale jste rukavice, budeš jim odvolit. Ale já dělám tak 10 minut, tak na to sleduju. Pak vole. To jsem nejde. Jenže to nejde, já do toho musím kopnout. Tak kopej vedle. Třeba vím, co když se zrovna trefím? Máš smůlu. Zabije mě to? Tam je plastová hadice, ne? No. Ta. No, plastová. Jo, to nepokopneš, ale. Ne? Kopne. Českou stěna, ta má takovouhle stěnu. Kopáčem. Kopej. Ne, tak už je opatrný. No, vole. Musíme ten nechytrej,